Už je to žadalek, vždycky rád slyším plzeňskej dialek. A když tam jedu čundrem, dám o sobě vědět. Řekne mi usárnu, tu si tu tam dej. Na tu ten gauč tam si nesedej. Tam už 45 let nesmí nikdo sedět. Ani já tam nesedám, když mám po práci. Tam sedějí v květnu američtí vojáci. A tu tam, co máš nohy, tam šoukuj svý helmy. Táta vytáhla hev šnapsu z úkrytu, pozval partu jazzmenů k nám do bytu a Chattanooga zpívala se velmi. To tenkrát si říká tom pat, když jsme ten osvobodil platy, sanky a děly, na džípech jí hvězdy měli, jak pestrý krovky, tančili holky ze škodovky a místní krásky, zpívali sborem Škoda. Yeah.
Tak lepiej. Jaki nie, bo ja go nie mówię. Chyba przestań. A wolę go. Dobro snażyć. Ale jeśli masz trochę do głowy. Tak, to jest blisko. To jest to. Gdzie to wszystko? A patron już to jest widać. Ja? Te kołcie do wyboru. Ja mam jeszcze nie byle aż tak powiem. Ale to się Jezu, o, co zastrzelę?
4 jak ładny napisy. Michał, coś ty. Michał, coś ty.